Takže vám se líbí, jak dělám burgery, jo? No, ne, že ne. Ty burgery moc dobře nevypadaly, hlavně byly celkem spálený, ne? A ve finále, když jsem tomu týpkovi dal ten burger, tak ve finále mi řekl, že je hnusnej. No dneska jsem fakt na to zvědavý. Máme tady druhou šichtu, druhou práci, nebo spíš druhý den v práci, když to mám tak říct. A tentokrát se lidi pokusím každý burger předtím, než teda někam dám, prozkoumat, protože já prostě nechci být dneska zase úplně totálně naháněnej tou požádou krávou. Držte mi palce, jdem se do toho vrhnout. Vidíte lidi v dalšího pokračování z Happy Humble Burger Farm. Ta hra evidentně se vám strašně moc líbila a chcete pokračování, tak jsem si říkal, proč ne? Mě to teda hrozně bavilo. A pak je tady Bubla, který říkal, že tahle ta hra mu přijde jako totální kravina a že nechápe, jak to někoho může bavit. Že jo, Bublo? Práskač jeden. Tak mu ukažte Bublovi, že ta hra má prostě co do sebe a prostě věřím tomu, že prostě se vám ten díl další bude líbit. Já se to vrnou, dneska se teda instantně se musíme dostat samozřejmě do naší práce, tak doufám, že to teda dopadne nějak dobře. Išmac, ty tady zase, co tady zase na mě čumíš? Your neighbor Toe, meet Toe, he's your neighbor and he's best, your best friend. Počkej, to je můj největší kámoš, jo? Velmi, velmi zajímavé. Takže to je teda Toe, ten týpek, který teda tam s náma pracuje a je to můj nejlepší kamarád. To jsem potřeboval vědět, no. Ok, no, tak já teda jdu dolů, má jdu do práce. Nevím, proč jsem tady teďko slyšel nějaký úplně totálně divný zvuky, ale no, radši to řešit asi jako nebudu, protože ještě bych se sem má podělal strachy, nebo já nevím. Samozřejmě hodně like, jako vždycky, prostě já věřím tomu, že prostě se vám toto videjko bude líbit a jo, jdeme do práce. Ne, že ne, ale stále to teda vypadá to, že dneska máme zase znova jeden a ten samý den, co jsme měli tehdy minule, protože tehdy jsem chcípnul, že jo. Takže je možný, že tahle práce, nebo tahle hra jede úplně teďko kompletně od začátku, jo. Což ne, že ne, vůbec mi nevadí, ale prostě budu to muset dělat zase od začátku, no. Alespoň teď už vím, co a jak všechno mám dělat, kde mám co zapnout a podobně, protože minule jsem byl úplně kompletně mimo a dneska věřím tomu, že to zvládnem. Tak já jsem zase v restauraci, jako minule, úplně na pohodu, dobrý den, jak se máme, teď samozřejmě se zavřu. Tentokrát to tady vysklený nemáme, takže mě by fakt zajímalo, kdo mi to tady sakra předtím vysklil, protože to bylo fakt jako nechutný, ale jako uvidíme, no. Tak jo, bonus objektivy mám kompletně všechny hotový, samozřejmě si musím ještě tady samozřejmě cvaknout, takže prosím tě, ano, cvakni si, ježišmarja, vždycky jak je to v té japončině, to je totálně šílený. Takže cvaknu to prej, asi evidentně mám, takže to v pohodě, no a já teda si mám teda v tuto chvíli teda zapnout moje ty, you can only turn on appliances during your shift, avšak já mám? Jo, aha, teďko musím teda dát jakože turn on open sign, jasně, no dobře, tak až potom teda tamto. Já se teďko kouknu teda na jaký ty procedury, co a jak všechno jako tady teda mám dělat, protože já do začátku mám odemknutý opravdu jenom tyhle ty burgery. A ačkovej je teda jaký? Tady teda právě nejsou napsaný jaký. O, počkej, tady to vidím. Ne. Jo, tady to vidím. Takže ačko je vlastně nějaký Delightful Happy Deluxe. To je takovejhle burger. Bčko je Poppin Pork Sandwich. To je takovejhle, tam je prasečí. Prasečí maso, kámo, vepřový. V prvním je kraví. Kraví. Ježišma, jak to nazývám. A v Cčku je prostě kuřecí maso. A ten se jmenuje Chicken to make it fantastic. No a tam je napřímo napsáno, že to je jako fantastic burger, nebo já nevím. Tady nejsou přímo názvy jako prostě těch burgerů, to já právě na tom nechápu. Je to docela jakože zajímavý, no jako já v to doufám, že tentokrát teda to nějak nepokazím, snad na to budu mít daleko víc času a pokud ne, no tak já už fakt jako nevím, no. Hele, tak pojďme teda zapnout prostě samozřejmě, počkej, mám tady něco napsáno. Hele, tady mám, že step 1, take deluxe, pork nebo fowl. Takhle mám teda napsaný ty sandviče. Step, throw that chilled patty on the grill, let it sizzle, jasně, aby se to opeklo. Place one of each topping on bun with meat, then the top bun, jasně, a pak to máte teda takhle complete. No prostě, jako kdybychom chtěli prostě dělat normální burger, jako já nevím, jako takhle normální vysvětlení, jo. Ale bohužel, jako doposavat jsem to předtím jako prostě nějak jako nedával, no nevím, tak uvidíme. Ještě bych si samozřejmě mohl připravit všechno možný masíčko. Tady máme Happy Deluxe, Poppin Pork nebo Fantastic Fowl. Takhle se asi nejspíš jmenují ty burgery, jo, úplně totálně. Jo. Tak doufám, že takhle vyjde v pohodě. By the way, tady teda můžu asi nejspíš házet takhle ty jako odpady, nebo já nevím, já si možná nechám otevřeno, kašlu na to. Aspoň nám tady, když tak bude zima, no uvidíme, protože tak jo, nemůžu to otevřít. Dobře, tak já jdu teda teďko sem a pojďme teda otevřít teda naší krásnou, krásnou burgerovou farmu. To je prostě název, kámo. No a já teďko doufám, že mi sem prosím jako přijde někdo normální a dopadne to fakt dobře. Nicméně, já musím ještě appliance zapnout, hele.
Nice. Ano, máme všechno zaplý, je to v pohodě, všechno je zaplý, takže já jsem ready. Já jsem ready, už se ničeho nebojím, nebo nebojím, rozumíme si prostě, hele, už někdo přišel. Hele, další přišel, tak pojď ženská, co chceš si teda dneska objednat, uvidíme, co to teda dneska bude. Takže, Fantastic Fowl Sandwich No Pickle. OK, takže, Fantastic Fowl, ten je, to je to kuřecí maso, takže pojď, vezmu si jedno kuřecí masíčko. Kámo, kdybys mi aspoň pomohl, ty mi vůbec nepomáháš. Fantastic Fowl, vezmeme si samozřejmě bulku, ano, tohoto si vezmu potom. To uvidíme. Počkej, já nejdřív počkám na to maso, jo. Protože já nevím, co tam teda teďko přesně mám dát. Salát, sejra rajský. OK, tak počkej. Salát, OK. Sejra rajský, dobře. Co, už je to maso hotový, ještě to nevypadá, že by to bylo hotový. Tak doufám, že to ještě bude jako v pohodě. Ha, už je maso hotový. Maso si radši vezmu a to už nepřepálím. Dobře, to bychom teda měli. Cibuli, maso, sejra. Takže cibule, maso a už jenom sejra. Já doufám, že to vyjde a... Komplet burger, jo. Takže mám burger, ten mám teda dát samozřejmě do pytlíku, takže šup tam s ním, zavřít, vezmu tohleto a dám to týhletý ženský, čau. Yes, je nadšená, dobrý, dal jsem to a dal jsem to podle mě i v čase, dobře, takže doufám, že to je v pohodě. Fantastic, full, no lettuce, OK, takže super, úplně jedno a to samý, takže šup, akát nechce salát, takže na to si musíme dát pozor, akát má předtím nechtěla žádnou okurku, co tak jsem viděl, OK, takže tato nechce prej žádný salát, OK, jak to ale dáme dohromady, já teda nechápu, kde teda jako má být teda jako ta okurka v tomhletom, já ji tam teda vůbec nevidím, ale nicméně, dáme tam teda sejra, dáme tam rajče a cibuli, takže sejra, rajče a cibuli, OK, a nechce teda, nechce tam žádný ten salát, jo, takže už v tom případě jenom teda maso a sejra a mělo by to být hotový. Tak schválně. Pojďme to teda zkusit udělat. Já kouknu ještě v rychlosti, jestli tam teda oro juicy piece of chicken to mi... to není nic. OK, takže šup. Tohle a vršek. A řekni mi... Vypadá to asi, že jde v pohodě. Já v to doufám. Takže šup tam s tím. Tohleto. Dáme ti to, prosím. To si děláš legraci. Ne, jak to, že to je špatně? Wrong type of food given to lobby customer. Jak to, že to je špatně? Dík jsem to udělal správně, dík nechtěla právě salát. Bo já nevím. Wait. Co na to tam má napsáno? Já nechci, aby po mně zase ta kráva šla. Prosím, jen to ne. No lettuce. No lettuce je salát, tak v čem je problém? Takže tam mám, počkej, takže v tom případě tam má být teda i okurka. Ona nechtěla předtím okurku, takže chápu to dobře, že tam nemám dát teda salát, ale mám tam dát ještě okurku navíc. OK. Takže počkej, takže, jak to, že to přesně má být? Sejra, rajče, okurka, sejra, rajče, okurka, OK, takže sejra, rajče, okurka, okurka, tohoto si radši vezmu, díky, mrdnu tam radši ještě i tu okurku, mrdnu tam radši ještě i tu okurku, takže čus, je to tam, a tady máš tohleto, dej mi prosím tě sejra, vršek, snad je to v pohodě, já v to doufám, jo, jako no lettuce, hele jo, ty to tam přesně napsaný, tak dobrý, já vždycky tím pádem aspoň vidím, co jsem přesně těm lidem dal, dobrý, oh, no tak teda ne, že ne, teď jsem se docela bál, teda abych to zase nepodělal, takže, Popin pork sandwich, no lettuce. OK, takže popin pork sandwich, no, potěž pán Bůh. Takže popin pork je tady. Dobře, dneska to máme celkem podle mě jednodušší v tom stylu, že vlastně hned tady se instantně nespavnula ta příšerná kráva, že jo. Dobře, takže to bychom teda měli. Popin pork je teda sýr, maso, sýr, takže potřebuju sýr. Maso mám tam, potom si vezmu sýr znova. Ona tam teda nechce žádný lettuce zase znova, no, ale ten lettuce je tady nahoře. Já nevím, jestli to má být zase ta okurka, ale předpokládám, že asi jo, já nevím. Hele, šup, sejra tam dám rovnou další. Předpokládám, že tam teda ta okurka má být taky, tak já ji tam teda šoupnu, díky tomu ve finále asi jedno, doufám. A už jenom rajče a bum a vršek. Jako, já v to doufám, uvidíme, co se teďko stane, jo, schválně. No lettuce, no onion. Ne! Kurňa. Počkej, tvoje shifta je u konce. Great job. Počkej, já to dodělal? User bonus, já jsem dostal $34, takže počkej, já to udělal správně, je to v pohodě, jo. Ježišmarja, kámo, já jsem jeden den přežil, jo. No je to teda zajímavý, takže evidentně, jak tak na to koukám, tak evidentně musím do všech burgerů vlastně dát komplet, co to, prosím.
Počkej, co se tady sakra děje? Proč tady najednou z ničeho nic bylo nějaký lidský tělo, jak tady procházel, kámo? A je divná hudba. Co se tady sakra děje? No nevím, ale co se tady sakra děje? Já tady asi odsud radši zdrhám, protože moc se mi to tady teďko nelíbí. Na féra musím říct, že teďko tady z toho mám teda celkem docela dost strach, takže já asi padám. A jdeme asi nejspíš domů, protože to je mým úkolem. Jinak chtěl jsem teda říct, že tady napsáno, že jo, every sandwich needs a topping, nevím, co to sakra znamená, ale chtěl jsem říct, že tam bylo evidentně asi napsáno, že každý sandwich má úplně kompletně všechny ingredience, jako by co tady máme sepsaný, tak evidentně úplně kompletně všechny ingredience tam musí být. A vaše zase píčíš jak dement? A u něčeho je samozřejmě možný, že tam evidentně sejra musí být třeba dvakrát, jo, ale pokud si někdo neřekne, že tam něco nechce, tak OK, no, tak nesmím to tam dát. No, je to teda fakt takový trošičku jakože složitý, nebo složitý, na přemýšlení, že opravdu si musíte dávat pozor na to, co tam všechno dáváte nebo nedáváte, je to taky zajímavý. By the way, nevím, co to tady sakra je, ale tady máme dokonce i nějaký obchody, což je docela zajímavý. Dovnitř třeba nemůžu, potřebuji nějaký deadbolt, abych se tam dovnitř dostal, takže OK, to jsem třeba nevěděl, že tady mám takovýhle jako obchody, do kterých třeba můžeme i jako sami o sobě prostě vejít a mrknout se, co prostě tam třeba je a podobně, třeba tady má kámo restaurace. Velmi zajímavé. Můžete mi sakra říct, proč, kámo, dva z vaší kapely jsou jedni a ty samý týpci? Jako, co to sakra jako je? Počkej, to je nějaká kazeta? Jesus Java. Co? Dobře, takže pokud si dám kávu předtím, než půjdu pracovat, tak tady budu pracovat třikrát rychlejc. Velmi zajímavý. Kam za sebou slyším tak fakt takový divný zvuky, to je fakt jako hrozný. To se mi vážně nelíbí. Protože čím díl budeme pracovat v té práci, tak tím víc nám bude šibat. Já už to potřeba vidím. Nic, já se vrátím teda domů, no má si prostě půjdem lehnout a já jsem fakt zvědavý, co se bude sakradit ten druhý den. No. Jako jestli bude ještě něco úplně další jako šílenýho, tak jako já to fakt nechci vidět, no, uvidíme. Tak jo, jdem si lehnout. Máme tady druhý den! Easy, nádhera. Něco nového se stalo, nepřijde mi. Můžu už sem? Oh, coin, burger token. You found a token, use it to upgrade to restaurant. Já můžu upgradeovat už restauraci? Co to tady tohoto? What? Prosím. Prosím, takže oni dělají, on ten můj kámoš, který tam jako pracuje se mnou, tak jakože je jako testovací subjekt nebo co? WTF? Tohle se mi přestává líbit, ne že ne jo, pojďme se samozřejmě jako raní spršku, mám jí za sebou a já jdu asi do práce. Počkej, ty jsi dneska takovej úplně skleslej, kámo, co s tebou je kámo, musíme do práce, dělej. Tentokrát zase ano, jedeš jak magor, super, paráda a můžu jít dneska tím autobusem? Jak mi to teda tehdy říkali, že ten první den autobusem prostě nemůžeš, asi, no, ani tentokrát nemůžu asi evidentně, no to je fakt úžasný. V tom případě já doufám, že nějaký jako ty další dny, ne přímo dneska, ale ty další dny třeba budeme si tady moci koupit něco samozřejmě jako v nějakém tom obchodě, aby jsme teda byli rychlejší, anebo třeba i vylepšit nějak teda tu restauraci. Já myslím, že dneska bych ji mohl vylepšit, uvidíme, no co se bude dít. Tak jo, vítejte zase zpátky. Co? OK, oni nám upgradeovali celou restauraci a můžu momentálně prej dělat tady nějaký jako drinky a dokonce prej budu i jako friťovat tady hranolky s nějakýma nuggetama. Tak já doufám, že ten týpek mi hlavně už konečně pomůže, protože jestli mi nepomůže, tak jako fakt nechápu už jako. Hele, nicméně mám teda jeden upgrade token, jo, takže co teda samozřejmě dáme? Oven at order time. Hele, to bych si možná mohl dát, že budu mít daleko více času na to, na
objednávku v podstatě, když to tak blbě řeknu. Dobře, takže pojďme se mrknout sem, jestli máme tady kompletně všechno. Vypadá to, že asi jako jo, nebo musím asi už nic jako tady donášet, ne. Že já se musím uklízet, kámo, ty se mi děláš legraci, ne? Zapneme si samozřejmě světla, protože nevím, proč tady zase samozřejmě zhasnuto. Ano, tohle to samozřejmě musím dát pryč všechno zase jako minule. No jinak teda všechny ty věci jsem teda snad udělal, ještě koukám, já jsem neudělal všechny rattrapy, však já jsem úplně obešel celý barák, tak počkej, kde ještě nějaká rattrapka, tady je poslední, a dobré, mám to všechno, takže všechny krysy jsme teda taky pořešili, no a jo, já asi se můžu teda, ježišmarja, co se děje, kámo tohoto, když se sakra vždycky stane, já se vždycky můžu podělat, to je hrozný, já nevím, co to vždycky je, já asi teda otevřu a uvidíme, co se teda jako v tuto chvíli teda, ne, počkej, co? Will you survive this dark and dreary night, where shadow hath turned into a sea, an ocean of regret, in which you now drown? Prosím. Ne, já radši nechci vědět, co to sakra jako bylo, protože toto je fakt jako divný, na féra. Dobře, appliances zapnout a teď už jen prostě jen počkám, než jako někdo přijde, no, zase jako vždycky, no a doufám, že stihnu aspoň ty dva zákazníky a jako minule. No, já jsem taky hodně zvědavý, co za těch 34 dolarů jako si potom budu moci koupit nějak, jako k čemu mi vlastně ty dolary potom jako ve finále budou, no, doufám, že se to jako potom nějak dozvím. Tak ženská, co bys ty si přála? Fries, shake a soft drink. Dobře, takže já jdu teda dělat hranolky. Hranolky máme, prosím tě, kde? Ty budou tady, hele. Tady máme fries, takže děkuji, jedny hranolky, hodíme tady krásně do tohohle, do friťáku. Hop, hoď je tam. Jak se dělají? To není tady, ne? Wait, počkej. Tohle to nejsou hranolky, ne? Fried potato food pro... No, však to je, počkej, to je fried potato jenom. Jak se dělají hranolky? Já to neumím. Empty one bag of fries and salmon nuggets. Put into the fryer and wait until cooked. No a jak to mám sakra otevřít? Můžete mi to někdo vysvětlit? Protože já třeba vůbec teďko nevím. Jo, dobrý, hele, už tam mám hranolky, jenom jsem to asi blbě házel, no dement prostě. Klasika. Takže ona teda potom chce teda nějaký soft drink, nebo co jsem tam teda viděl. A shake. Shake strawberry jacuzzi? Toto je shakes and soft drinks. Jo, hele, tak tohoto je shake. Takže prosím tě, dej mi jeden shake. A rovnou teda nějaký ten soft drink, takže to máme tady. Ale já nevím teda jako jaký, ona si neřekla konkrétně o jaký, takže já tam prostě nahodím nějaký. Jo. Takže hele, shake, to já asi nechám připravit teda tady asi nejspíš, tak to tady normálně odhodím, možná snad se to nevyleje, tady to samý, prosím, nevylej se, díky. Hranolky už asi jsou, nebo já nevím, nepřijde mi, že by byly. Hranolky, dělejte, mám málo času, už mám nějakých 18 sekund, co to, jo, hele, hranolky jedny, děkuju, hranolky. Hranolky prosím tě mám dát jako do čeho, jo, to já třeba jako vůbec nevím, takhle? Ne. Co se sakra stalo? Kde jsou ty hranolky? Jo, oni jsou tady. Aha! Takhle se to dělá. Dobře. Tak hranolky. Tohle. Sorry, já to nestíhám. Tohle. Šup. A tady. Hop. Dobrý, je spokojená. Tak už aspoň vím, co a jak plus minus teda mám dělat. Jenom ještě než ho teda přijmu. Tak já bych si teda nechal dělat teda i nuggetky, jo. Salmon nuggets. Dobrý. Aby ty nuggetky se přesně sami o sobě jako dělali a už jsem to prostě nemusel řešit, jo. Tak, hele, nuggetky. Super. Takže co teď mám dělat? Salmon nuggets, ale chce ty nuggetky. Shake a soft drink. Dobře, soft drink. Ten necháme dělat tady. Tady mám teda shake. Už zase slyším tu divnou hudbu, kámo. Takovou jako prostě, že kámo, že za chviličku se něco bude dít a už to proto vidím, kámo. Jo, potřebuji už ty nuggetky, tak ale šup. Nuggetky, no tak. Co tady teda jako, jak to tady mám napsáno? Nemám tady nějaký nic? End of the day summary tam bylo napsáno. Nuggetky, onem. Potřeba by byl rychlejc. Nuggetky, nuggetky. Šup. Ha, nuggetky, super. Nuggetky si jedny vezmu, děkuju. A už mu to dáme do toho, máme ještě 52 sekund, tak to je easy. Dobře, tohleto si vezmu a shakea si vezmu, ať to nemusím teda všechno tahat jako po jednom zase jak předtím. Shakea a tohle a máme to vyřešený. Tak jo, objednávka vyřešena, čau kámo, spokojený zákazník, je to v pohodě. Doufám, že jenom nebude chtít někdo burger, protože si jo, tak budu říti. Takže, Fantastic Fowl Sandwich No Tomato, Salmon Nuggets, Shake a Soft Drink. OK, takže počkej, já si nejdřív připravím ty nuggetky a pak se, nebo což on tam chce? Fantastic Fowl, takže já, počkej, já si dám spíš to maso teďko teda jako dělat, jo, a to mám teda vyřešený, takže Fantastic Fowl, dáme si masíčko teda tady na tohleto, díky, vezmem teda jedny ty nuggetky, kámo, já už nemám energii, no tak to je taky super, takže já jsem zpomalený jak hovado, no, tak to mi neříkej, kámo, to mi neříkej, no tak jestli se mi teďko dělá teda maso, tak já si instantně jdu teda koupit asi nejspíš teda tu energickou tyčinku, jinak jsem úplně totálně v řiti. Kde to je? Glue Humble Bar X, ano, děkuju, dej mi to. Ne.
no tak, sežer to ale. Jo, Ečkem, aha, sorry, to jsem nevěděl. OK, takže šup, hodíme tam nuggetky. Co on chtěl, všechno, ještě shake a soft drink. Počkej, co je to maso? Maso je hotový. Shake a soft drink, takže šup. Hop, to se mi teda taky dělá, dobrý, hele, to mám vyřešený, teď bude shake hotovej, dobrý, jedna, dva, děkuju, a teďko jenom uděláme teda samozřejmě to masíčko, takže on tam teda jenom něco nechtěl, já nevím, konkrétně teda nevím, co tam nechtěl, no tomato, nechce tam okurku, takže, okurku, nechce tam rajče, jakže se to přesně zase dělá, dobře, salát, okurku, kurku, no počkej, rajský, že tam nechtěl, sorry, já jsem úplně zas mimo úplně už. Sejra, cibule, maso, sejra, tohle, čau, mám burger hotovej, děkuju, bum, no tomato, je to v pohodě, bum, nazdar, odezvím mu to a čau. Kámo, tak to bylo podle mě jen tak. Tak, ale nicméně 21 sekund do konce dne, takže by to mělo být úplně totálně v pohodě. Jasně, ten chce jenom dva shakey, Fantastic Four sandwich, no cheese. Myslím si, že to ani nestíhám, protože oni mi za chvilku stejně odejdou, tak uvidíme, no. Fantastic Four sandwich, já to zkusím ještě, jo. Pojďme vzít tady samozřejmě to maso, no, je konec. Já jsem si to myslel, je konec. OK, tak pohodě, tak já si jdu tady odpíchnout, čau, odsvakni si. A vypadá to, že to je v pohodě. Když teda furt neustále teda slyším nějaký jako divný zvuky tady tak či tak, tak prosím, ať se tady teda nic neděje, protože ne, že ne, jako fakt to tady vypadá jako hrozně creepy, bez agrace. Jo, by the way, ten týpek, co tam, jak tam na mě divně mluvil, tak tamhle teďko stojí venku, jo. Já fakt nechápu, co to jako je. Lidi, až teďko jsem si všimnul, že teď se mi vypla webka před nějakou určitou dobou a jo, jak si prostě, jste tam asi neměl webku, protože mě došlo místo no, na kameře, no. Stane se. Tak či tak, ale ten den máme hotovej, já si jenom zajdu teďko v rychlosti vyspat a doufám v to, že se mi po cestě nic nestane, protože to opravdu byste nechtěli. A zároveň musím říct, že jsem velmi rád, že mám 79 dolarů. Nevím, co to obnáší, ale snad mi to bude k něčemu dobrý. Prosím, ať se tady nic neděje, kámo. Ať se tady nic neděje, jsem doma, nazdar, doma nikdo není. Tady furt mi neustále teda jako chodí nebo běží televize, což je docela jako fuck weird a jo. Tak já jdu spát, doufám, že to bude v pohodě. Asi jo, já nevím, vypadá to, že to je všechno v pohodě, no dobrý. Tak jo, já bych to viděl i tady, že bychom to tady ještě tak ukončili, pokud chcete pokračování, samozřejmě... Tak jo, evidentně asi všechno úplně totálně v pohodě. Takže pokud se vám video líbilo, hoďte samozřejmě like, jako vždycky. A jestli chcete pokračování, napište mi to prostě do komentářů. Uvidíme se někdy příště a zatím, čus.